Vida. Koho to tu máme? To jsou základňáci. Myslíte si, že jste chytrý? Jo, ale my jsme taky chytrý. Tohle můžeme rozlousknout jen jedním způsobem. Akademickým desetibojem? Ne. Tanečním soubojem. No tak pojď. Nemyslíš, že to lepší než já? To snad ne. Na mě nemáš. To ubohý. Toto tvoje ubohý solo. Kdo vyhrál? Hledá někdo rozhodčího tance? To si teda pište. Jsem jediným rozhodčím, co se zjevil v tomhle snu? Pište si, že jo. Myslím, že Rocky.